Když se jich pak zeptáte, co je největší zápas století, tak všechny hlasy splynou v jediný. Bitva v Butte! Jde do ringu, protože si myslí, že někoho zabije. Na ně! Zničte je! Berte se tak dobře, jak mluvíte. Teď zapomenou, co to byl rachot v džungli. Zapomenou i na to vzrušo v Manile. Aktivují protipovodňový systém. Super stíhací chod. Bude to boj. Bude to bitva všech bitev. Michael, pozor.